Čau lidi, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Jak jsem v předchozím hodnocení líčení říkala, tak tato videa budu vlastně dělat tak, že budu dávat výzvu na konkrétní líčení, vyhlásím vítěze, ale budu dělat samozřejmě i poradnu, protože to vlastně byla priorita těchto videí, vlastně to počáteční, co mě donutilo toto natáčet, takže se nebojte. Takže tady dneska máme poradnu, kde vlastně jste mi posílali různé fotky a já jsem se teda ještě na to upřímně teda nekoukala, vůbec nevím, kdo mi to tam poslal. Ale dneska se tady budeme soustředovat právě na rady v líčení, co, jak dělat, vylepšit, nebo jak se vůbec začít líčit. Ahoj, jak je tady, posílám fotky do videa. Byla bych moc ráda, kdyby si mi mohla poradit, co s těmi pytly pod očima. Trápí mě to už od mládí, máme to v rodině. Má je brácha i sestry a já se marně snažím zakrýt a nevím už jak na to. A jestli bych měla pár rad k obočí, děkuji moc a překrásný zbytek dne, Pavlína. Jenom chci říct, abyste nebrali make-up jako něco, co vás může kompletně změnit, co samozřejmě jako vy může, ale nějaký tvary na obličeji můžeme pouze jenom opticky schovat, ale ne úplně. Aby jsme srovnali třeba hlubokou jizvu, tak to byste museli dát prostě asi takovouhle vrstvu, třeba vyhlodzující podkladový báze a na to make-up a zapodrat, takže vytvořit tam vyloženě kit. Nemůžete make-up brát jako plastickou operaci, která vás prostě přemění, to vůbec ne. Pokud tam nějaký právě tady pytle jsou, což tady vidím, že jsou, tak bohužel se nedá jich zbavit pomocí make-upu, jde to pouze opticky lehce skrýt, ale prostě jakmile tam ten pytel je, tak prostě to světlo na ní upozorní tím, že vlastně se nám tam bude tvořit stín. Pokud je to daný geneticky, není to něco třeba z nevyspání, tak tady si myslím, že už může pomoct leda tak chirurgický zákrok, kdy se vlastně odřízne ta přebytečná kůže, anebo se třeba ta rýha pod tím pytlem vyplní, já nevím, jestli kyselinou hyaluronovou, jestli to dělá, že se to dělá fakt, když má někdo takový ty hodně veliký prohlubně a vytváří mu takový ten ospalý vlastně dojem, tak se vlastně tady do těch míst vpíchává vlastně, myslím, kyselina hyaluronová, já nevím, já to moc nerozumím. A vlastně se vyrovná ten tvar. Co bych tady mohla doporučit, je používat světlejší korektor a zvlášť do míst, kde se nám tvoří vlastně ten stín, čili pod tím pytlikem. Takže vlastně čárnout vlastně do těch míst světlejším, lehce světlejším korektorem, než běžně používáš, fakt jenom o trošičku, ne o moc, aby tam zase nevznikla ta světlejší čára. A určitě to zafixovat matným pudrem, žádný rozjasňovač, nic, protože světlo na sebe upozorně odhalí jakoukoliv nerovnost a ještě ji víc zdůrazní. Takže na tady to si dávat bacha, naopak mat nám to světlo pohlcuje, vlastně neodráží ho, takže na sebe tolik nebude upozorňovat, ale opět se opakuji, make-up není plastická operace. Co se týče obočí, tak to máš hezky hustý, tady vidím, že to je trošičku dokreslený, pokud nestojíš o takový toto instagramový líčení, takový to instagramový obočí, jako mám já, ale já to musím dokreslat, protože já prostě obočí nemám, čekám, až mi doroste, tak já bych třeba použila maximálně pudřík, nějaký stín, nemusí to být vyloženě na obočí, jo, ono je to v podstatě furt to samý stíny na obočí, je to furt to samý, akorát, že to jsou barvy vhodné na obočí a jsou daný do paletky dvou stínů, že jo, s nápisem brow powder, takže to vůbec jako neřešit, prostě najdi ten správný odstín a tady jako já bych nějak s tím něco extra nedělala, jako líbí se mi tvarově, zase bacha na to, když si úplně přetvaruješ to obočí, tak nám změní výraz v obličeji, obočí je rám obličeje, takže bacha na to. Já bych si jenom dávala pozor, aby nebylo moc daleko od sebe, takže si třeba tuškou to vyměřit, že jo, nad vrcholky těch nosních dírek, vyměřit si to, kde se nám ohýbá, tak vlastně, když se koukneš rovně, tak skrzovat ty zorničky, že jo, když se takhle měříš, tak přes zorničku, tady by se to mělo nějak ohýbat a kde by mělo končit, je vlastně, že by to mělo být souběžný s nosoretem, teď nevím, jak to nazvat, nosoret, nější koutek, jo, a tam by mělo končit, ale já bych ho nějak nepřetvarovávala, máš ho pěkný, tvarově hezký, sedí ti k tvým očím i tvým obličeji, takže já bych to takhle nechala. Jak zvýraznit oči, aby je to ještě vlastně nezmenšilo,
A jaká barva, která zeleno oké blondýně. Tak tady vidím, že ty máš krásný prostor nad tím okem, jenom to víčko je trošičku uší, což vůbec není žádná komplikace, žádná překážka, vůbec nic. Já, kdybych si tě tady posadila, tak normálně si zalíčím a budu spokojená. Tady bych volila vlastně světlejší stín na to víčko, s tím, že přetáhnou ten stín přes ten oční záhyb, přes tu rýhu, která se tam tvoří. Ty tím pádem posuneš opticky vlastně to pohyblý víčko, ten rozšíříš ho. V této části měla tmavý, vytvořila si opticky záhyb tady v té části, nebo malovala stínem pouze a jen tady tmavě a tady tvořila světlejší stín. Vždycky je potřeba, aby tam bylo trošičku světlejší ten stín oproti tomu tmavšímu a dobrý by bylo, aby byl lesklý, protože lesk na sebe upozorňuje a to oko bude působit jako větší, výraznější. Určitě bych se nebála lososových odstínů. Starorůžová nádherně právě v tady těch barvách vynikne ta zelená i modrá barva. Může to být jak tmavší, tak i světlejší odstíny, jde o ten tón, jo. Jaká intenzita, jaká tmavost to bude, to už vlastně je vedlejší. Jinak bych se držela spíš těch teplejších tónů než těch studených, protože takový ty studenější, jakože třeba stříbrná, modrá, ne, to si myslím, že by ti úplně tak jako nesedělo. Spíš bych se držela těch do tepla odstínů. Zdravím, mám problém s umělými řasami. Vytvaruji, zastřihnu, lepidlo nechám malinko zaschnout, to všechno je v pohodě. Problém mi dělá je správně umístit na víčko co nejblíže k řasám. Většinou si u toho hrozně opatlu stíny a především linku. Nikdy to pak nejde ani opravit. Trénuji, ale stále je to tak pade na pade. Zdá se mi to povedené hezky nebo ne. Lepení řas je taková ošemetná záležitost, která může potrápit i toho největšího profíka. Prostě občas se podaří, občas se nepodaří, ale mně tady přijde, že ty to máš hezky na tom víčku nalepený, hezky rovnoměrně. Pokud to chceš co nejblíž k řasám, tak bych doporučila kleštičky vyloženě na řasy umělý, kterýma si vlastně můžeš to dát k tomu víčku, k těm řasám a pak to ještě ty řasy takhle si to stisknout společně s těma svýma a tím pádem můžeš ten proužek těch řas trošičku ještě víc posunout. Případně můžeš nadzvednout víčko a tahat to dolů pinzetou, ale je to takový prostě, že někdy se to podaří, někdy se to nepodaří, já to mám úplně stejně. Ahoj tady, trápí mě stíny, make-up a jak s pudrem a od tebe jako moje nejlepší youtuberky, děkuji. Bych chtěla poradit. Nevím, jak to udělat, jak kombinovat stíny, jaký je dobrý pudr a jak s tím pracovat po make-upu, jak je dobré nanášet make-up. Děkuji moc a těším se na další video. Co se týče to, jak nanášet make-up, jak vybrat správný make-up, tak na to už jsem točila video. Máte to tady v rohu, přímo odkaz na to, že si stačí na to jenom kliknout na to ičko v kolečku. Tam vlastně vysvětluju všechno. Jak si vybrat make-up, jak ho nanášet, čím ho nanášet, jak vybrat na ten správný typ pleti. Tady bohužel na této fotce se mi vyfotila až příliš daleko, takže já vůbec jako nevidím reálnou barvu vlasů, reálnou barvu očí, je to proti sluníčku, takže právě ten obličej je, vlastně ten foťák to trošičku změnil tu barvu, že tam jsi hodně studená, takže je mi líto, já ti tady prostě moc poradit nemůžu. Ne. Mm-mm. Co se týče malování stínů, tak zase chodit nad to víčko, nad tu rýhu, to už jsem říkala, ale jako co se týče odstínů, od který bych se jakoby hned odpíchla a řekla ti, jo, tady ty tóny používej, tohle to na zvýraznění tohle, ale tady to je bohužel špatná fotka, která mi prostě bohužel nepomůže v tomhletom. Pěkný den tady. Posílám vám foto a prosím o radu, co zlepšit. Mám dost přepadlá víčka a ještě nosím brýle. Snažím se stíny přetahovat, ale i tak mi přijde, že to stále není ono. A myslíte, že by na moje oči šlo dát linky, nebo aby to vypadalo trošku dobře? Moc děkuju, jste velkou inspirací, vaše videa mi vždy zvednou náladu, dají spoustu inspirací a rad. Mějte se celá rodinka nejlepší, co to jde. Tak moc děkujem. Takový to stále to není ono. Tak, to znám. To prostě člověk nebývá často spokojený.
A když třeba zkouší něco nového, tak si říkne, že to není úplně ono, ale pak se na to koukne někdo jiný a vidí to zcela jinak. Takže v klidu. A hlavně takový to, není to ono, nás naopak nutí a posouvá nás dál se zlepšovat a nezůstávat na jednom místě. Takže za to není to ono, buď spíš ráda, protože vlastně nezakrníš, ale donutí tě to furt na sobě pracovat. Tak, dívám a asi začínám vnímat ten problém, kdy si říkáš, stále to není ono. Bude se to zdát zvláštní, ale uvidí, že to udělá hodně. Je to obočí, protože ty máš obočí tady velmi světlý. A věř mi, že kolikrát, když se dobarví to obočí, dotvaruje, tak najednou i to líčení na očích je zcela jiný. Můžete si to všimnout někdy u mých videí, kde vlastně se nejdřív nalíčím oči, ale až potom obočí a najednou s tím obočím je to najednou rázem hezčí, protože obočí je rám obličeje a dotváří nám ten výraz. Jo, ty máš tady opravdu hodně to jemný, takže já bych se nebála malinko o jeden tón to obočí stmavit a trošičku dotvarovat. Já vidím, že ty máš tady trošičku jakoby vykouslý a tak tam bych to jenom jako lehce dotvarovala, jako dorovnala to obočí, případně jenom nějakou tenkou tuškou udělat jakoby dva chloupky a je to, ale určitě bych to obočí, protože ty jsi hodně světlonký typ a to obočí, věř mi, tě trošičku zvýrazní. Jinak, co se týče líčení očí, tak správně to taháš nahoru, tam vůbec nevidím žádný problém. Určitě bych se nebála třeba do týmnější části dát o malinko tmavší stín, aby to bylo lehce vystínovaný to oko. Tady jenom se může stát, že když použiješ stejnou barvu stínu, kterou máš oči, čili to je světle modrá, koukám, no, tak ty oči můžou působit ještě světleji a ne utekly, ale jako může to dělat trošičku ten dojem a ty můžeš působit celkově světlejší, takže tady bych určitě kladla důraz na to obočí, trošičku ho zdůraznit, jo, vůbec se toho nebojím. Co se týče linek, tak já si myslím, že tady problém by nebyl, jenom si dávat pozor, aby nebyly příliš silný a nepoužívat příliš světlý odstíny. Už jsi dost světla, neboj se malinko, jenom o trošičku to stmavit. Ahoj, nejprve bych ti chtěla říct, že sleduju každé tvé video. Děkuji. A jednou bych taky chtěla být tak skvělá mamče jako ty. Nechtěj. Já jsem mamče kruťásek. Já mám problém se svým obočím. Jakkoliv se nalíčím, mé obočí vypadá nedodělaně. Používám stíny na obočí od Essence. Nevím, jestli do videa budeš dávat Instagramy, ale moje když tak Vítková Gábinka. To dávám spíš těch holek, který chodí do soutěže, jo, kde vlastně propagují to svoje líčení, kde třeba mají svůj nějaký prostě Instagram, kde se dělají o nějaký věci, takže to spíš, jo, než tady těch poradnách, to ne. Jo a zase, co se týče fotek, blíž prosím, jo. Zase odsaď, jo, nepotřebuji vidět, co máte na sobě, vůbec ne, tady jde o to vidět pořádně ten obličej, vidět pořádně ten tvar oka, takže žádný, jakoby, třeba špulení pusy, mouření, jo, já potřebuji vidět reálný tvar oka, reálný tvar obočí, jo, takže žádný krčení, zvedání obočí a tak, jo, protože já pak nevidím tu realitu a tím pádem vám nemůžu dobře poradit, jo, nebo vám třeba poradím, ale bude to vypadat blbě, nebo řeknu, hele, ty to máš tady tak takhle, přitom tak ve skutečnosti není, jo, poradím nějak, jak vystínovat oko, protože takhle to vidím na té fotce, ale ve skutečnosti to oko vlastně vypadá jinak. Tady se zdá, že ty si to obočí dotahuješ do středu, teda aspoň to takhle na mě působí, ale máš tu část obočí tmavou a pak část světlo, máš to tam celkem ufiknutý. Takže tady bych si dala záležet na lepší rozetření vlastně mezi těmi dvěma stíny. Dát tam třeba nějaký střední stín, pokud ti to nejde jakoby samostatně s tím jedním. A pokud to chceš jakoby ještě dodělat, tak třeba nevím, řasenku na obočí, teď si nejsem úplně jistá, jestli taky používám stín na obočí od Essence. Tak třeba jenom řasenku na obočí, kterou vlastně zdůrazníš ještě ty chloupky a případně pokud by to ještě furt nebylo ono, tak oběd to obočí třeba aspoň jenom spodek korektorem, jenom tak lehce, aby si vlastně oddělila tu část oka od obočí a to obočí vlastně rázem je takový jakoby uhlazenější, taky jako pěknější a víc i vyvstane. Dobrý večer, sleduji vás už delší dobu a jen na úvod chci říct, že jste skvělá. Děkuju. Chci na vaše kurzy moc, těším se, až budou. Já se na ně taky strašně těším a všechny moc prosím o velikou trpělivost, protože já musím najít vhodný prostory, kde budu vlastně jenom já, kde nájem mě nezrujnuje.
a kde vlastně se vyjdeme třeba 4, bude tam dostatečný jakoby zázemí a tak. A teď můj problém. Mám strašně suchou pleť a najít make-up, který by mi sednul a přijde mi, že se všechny slévají do vrásek. A druhý problém, přijde mi, že mé líčení není vůbec žádné wow. Nevím, jak vylepšit stínování a tak dále. Posílám vám pár fotek mého líčení. Moc děkuji za radu. Co se týče make-upu, tak opravdu tady najít takovej ten, co nám bude sedět, ten, co se nebude slévat, prostě bude perfektní, tak je to běh na delší trať, kdy vlastně my musíme vyzkoušet za prvý plno make-upu, dále, jestli si sednou s těmi produkty, který my vlastně používáme jako nějaká skincare, nějaká báze, jo a takhle. Záleží, jestli třeba používáš nějakou podkladovou bázi, protože to se může stát, že na tom prostě ten make-up nedrží. Dále, v jakém množství to tam nanášíš, protože i to se může stát, že příliš velké množství vlastně si na tom, na té pleti nesedne a v těch vráskách se prostě víc usadí, což jako prostě vrásky jsou, může se stát, že se tam ten make-up bude slévat. Bude se tam trošičku hrnout, je to naprosto normální, protože vlastně třeba jenom během mluvení, tak jak máme už, třeba já mám hlubší vrásky tady, tak prostě ta kůže to může jakoby odtahovat, oddělovat od sebe a prostě s ní člověk jako nic moc neudělá, pokud tam nepoužijeme vlastně vyloženě nějaký dlouhodřící produkt, extrémně dlouhodřící, nějaký jako fakt dobrý, kvalitní, plus baking. A hlavně tam dělat co nejtenčí vrstvy v těch místech, to je strašně důležitý, co nejtenčí. Pomůže ti takovýhle třeba blending brush, kdy vlastně, jo, naneseš make-up, korektor, všechno dobrý. A teď v těch místech, kde víš, že se to slévá, tak jenom lehce takhle šimrat to místo, trošičku stenčit tu vrstvu, víc to zapracovat do té pokožky, což je taky jeden z důvodů, což se může, že se může make-up slévat i špatně zapracovaný. Je tak jen tak šup, nahozený, raz, dva, jo, dobrý, práv to dobře, tak jdu dál, ale člověk si občas musí dát pořádně záležet. A jedu, jo, takhle kolem nosu taky. Pak samozřejmě je hodně důležitý zafixování pudrem, kdy ty musíš vlastně vtlačit pořádně ten pudr do té pokožky, aby, nebo spíš do pokožky, do toho make-upu, aby se ty dva produkty hezky spojily. Doporučuji tam dělat menší baking, že dáš tam trošku větší vrstvu make-upu pudru, necháš to tam působit, pak to smeteš jenom přes stříky nějakým fixátorem, aby si vlastně zmírnila ten příliš pudrový efekt, který se tam může stát, který tam může vzniknout. Co se týče toho wow efektu, tak tady je třeba trénovat, bohužel, jo, a snažit se dělat něco třeba novýho, mrkni se třeba na nějaký make-up artisty, blogery, youtubery a takhle, jak oni pracují s těmi stíny a zkus napodobovat tu jejich techniku, zkusit jinou kombinaci stínů, zkus jiný postup při tom líčení trošičku jinak. Jo, ono kolikrát jako nezáleží, jaký postup máš, důležitý, že se dobereš toho výsledku, kterýho se dobrat chceš. Jo, zkusit třeba více do stínu, jakoby podobný tón, ale jakoby jiná intenzita tmavosti a víc si pohrát vlastně s těmi přechody. Tady je to o tom prostě to trénovat, no. Zkus třeba u líčení rtu použít konturku o malinko tmavší, jenom o trošičku, ono to vytvoří opticky jakoby stín, tím pádem ty rty jsou napumpovanější, jo, zkus víc dotvarovat to obočí, víc ho vyplnit, ucelit ho. Ahoj tedy, velmi se mi páčí, jako líčíš. Děkuji. A teď nevím upřímně, co po mně tady požaduješ. Nevím, jestli jako je tady nějaký problém, ale dobře, zkusím se nějak odpíchnout od těch, teda od té jedné fotky, protože tady ta jedna je z dálky, čili tady nemůžu nic moc říct, tady seš nenalíčená, upřímně nevím vlastně co, jakou radu po mně požaduješ, protože tady víc jako napsáno není. Máš krásný obličej, výrazný oči, nádherný, plný rty. Tady určitě si dát pozor vlastně s těmi stíny, vlastně ty tmavý stíny, které jsou tam docela ofiknutý, můžou
Teď bych si dávala pozor na ty tmavší stíny, které tam máš, protože vlastně v té části u toho vnějšího koutku nám jdou dolů a jsou ufiknutý a můžou ti vlastně opticky tvořit smutný oči a je vidět, že ty se držíš spíš u té rýhy toho oka, že to držíš spíš u té rýhy nebo pod tím, čili to oko můžeš i opticky zmenšit, neboj se ten stín vytáhnout o trošičku vejš a pohraj si s blending brushem, kdy vlastně trošičku párkrát takhle přejedeš přes ten stín, třeba ve obyčejný pudr. Vezmi obyčejný pudr, tady trošičku barvy, jenom malinko, ten stín teda ten tmavý vytáhni a teď tím pudrem párkrát takhle přejeď krouživým pohybem sem tam, netlačit na to, stačí opravdu jenom z lehonka a vytvoříš taky ten krásný přechod ze ztracena do toho stínu a naopak. Já se s vámi loučím, já už bohužel musím končit, Peťa se mi budí a už nemůžu dál natáčet. Bohužel tady to je život mámy youtuberky, mějte se moc krásně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.